Dobrý den, zaposlouchali jste se do našeho pořadu Blesk podcast, kterým vás provází Jiří Marek. A se mnou je zde bývalý zdravotník, záchranář Vít Samek, který teďka organizuje pomoc pro Ukrajinu. 9krát už přivezl pomoc humanitární a zároveň uprchlíky do Česka. Dobrý den. Dobrý den. Pane Samku, vy jste na to reagoval velmi rychle. Invaze začala 24. února a vy už jste 26. 27. února mířil na Ukrajinu s humanitární pomocí. Co byl ten první moment, že jste si řekl, pojedu tam, i když se tam bombarduje? Tak my jsme nechtěli jít na Ukrajinu, že? My jsme chtěli jít na hranice. A já nevím, jestli jste byl vzhůru, když ta válka začala. Docela já jsem měl neklidné spaní ten večer. Já jsem byl na Twitteru celý večer a pak to začalo v jednu, ve dvě, ve tři vypadat, že se to spustí, takže jsem pak nespal celý den. A vlastně v pátek jsme se domluvili s Martinem Pánkem, z ředitelem Liberálního institutu, že pojedeme na pivo do takové kraftové hospody, kterou mají běloruští emigranti před Lukašenkem. A že tam půjdem na pivo a tam vlastně Martin říkal, že chce jít na hranice, tak jsem říkal, že jedu s ním. A druhý den se přidal Václav Hnátek, ještě publicista, novinář. Takže jsme tam vyrazili, jsem třetí den války jsme jeli, no, poprvé. Tu první cestu jste platili ze svého, že jste si vybrali peníze, nakoupili nějaký materiál. Co jste vlastně tu první cestu tam ještě vezli? Ta první cesta měla být prostě jenom, že jako za naše peníze koupíme, co budeme moct, a dovezeme to tam do Ubly, což je hraniční přechod s Ukrajinou. A přivezeme nějaký prostě uprchlíky, které tam jistě budou. A pak jsme to napsali na Facebook, že tam jedeme, a jestli chce někdo něco poslat s náma nebo někoho přivíst, tak je tam napíše. A myslím, že Roman Kříž, podnikatel, který vyvíjí umělý maso, tak nám napsal do komentářů, jestli nechcem poslat nějaký peníze. Tak jsem tam napsal svůj netransparentní osobní účet a celkově tam přišlo asi 330 tisíc. No. A co jste nakoupili teda na ty první cesty? Úplně cokoliv si jako dokážete představit pod pojmem humanitární pomoc. No. Konzervy, pleny, vložky, tampony, powerbanky, spacáky, deky, karimatky. Cokoliv, přesní dávky, dětské výživy, prostě, dezinfekce, všechno možné. My se těm jednotlivým cestám budeme ještě více věnovat, ale teďka bych se zeptal na tu poslední devátou. Vy jste před ní zveřejnil na Facebooku, na Twitteru, že vybíráte peníze na to, abyste koupili takzvané tablety Postinor. Vy jste nakonec koupili Ella One, které slouží k tomu, že když někdo je znásilněn, tak nebo dojde k nějakému koitu, tak aby do 5 dnů se mohl zbavit toho možného dítěte. Jak vás tohle napadlo? Byl nějaký moment, kdy jste si uvědomil, že musíte sehnat ty tablety, že musíte zakročit? Nám psal člověk, který bojuje na Ukrajině a dostal tady tu zprávu z ukrajinské domobrany. A poslal nám to a psal, že prostě to píše všem, o komu ví, že se nějak angažujou a že to je opravdu strašně potřeba. Tak jsem to poslal Martinovi a Václavovi a jako vlastně velmi rychle jsme se domluvili, že se převonačíme na tohle. Já jsem koupil těch prvních 30 tablet za 15 tisíc a vlastně jsme si řekli, že to teda není úplně jako efektivní a že už my jsme hlavně v té době měli na tom na účtu asi 55 tisíc už jenom. Tak jsme se domluvili, že to prostě zveřejníme a že nám třeba ještě lidi pošlou 100-200 tisíc, no a oni nám poslali prostě přes 2 miliony. No. To je spousta peněz. Když vám psal ten kamarád, byla ta zpráva jako dojemná, nebo čím vás tak zasáhla? No, on tam prostě psal, že obce osvobozené od skřetů potřebují ASAP Postinor, protože detaily psát nebudu, protože je to na poblití, no, psal. A pak se začaly v mediálním prostoru šířit vlastně ty příběhy jednotlivých dívek a žen, které čelili tomu znásilnění. Tohle je nekonečně prostě. No. Zmiňoval jste, že jste vybral 2 miliony korun na ty tablety, ale někdo vám také přispěl. Kolik nakonec těch tablet bylo, co jste vezli na hranice? 560 tablet teď v té první dávce. No. A kdo vám teda všechno přispíval, kolik byla ta konečná cena? Nejvíc nám přispěla zdravotnická skupina EUC, která prostě tu cenu srazila až na 200 za tabletu. Takže od těch jich bylo asi 480. A dalších několik desítek jsem dostal od různých lidí, prostě, který vykoupili lékárny. A teď máme objednaných dalších 900 tady těch tablet a ty tam povezeme v pátek.
Vám se vlastně podařilo dostat ty tablety do Kyjeva. Jaká byla ta jejich cesta? Jak jste dokázal sehnat vlastně ty kontakty na místě v Ukrajině, který by byly ochotný vést to tady do bojové zóny? Všechny tady ty kontakty mi sehnala Jana Plavec, což je úžasná fotografka, skvělá žena. A ta jednak mi dala kontakt na Matouše Bláhu, který má na Facebooku stránku Humanitární koridor přímo na Ukrajinu a vlastně od začátku války tohle dělá. A je schopný opravdu dostat věci do Kyjeva, dokonce i do Mariupolu. A takže s tím jsem se skontaktoval. A ještě nám dala kontakt na organizaci veteránek ukrajinské armády a ta ty tablete přivzala a dál se o ně bude starat. Tam mají nějakou gynekoložku, prostě, která jezdí do těch čerstvě osvobozených oblastí pomáhat. Takže myslím, že jsou jako v nejsprávnějších rukách. No. Chystáte se teda na další cestu s tou Elavan? Teďko máme EUC, respektive EUC a distributor výhradní tohohle léku do České republiky. Jehož jméno jsem trestu hodně zapomněl, ale bude na Facebooku. Tak ty nám dodají 900 tablet, který tam povezem v pátek, plus ještě spoustu zdravotnického materiálu, protože ono to prostě nebude jenom tady o těch tabletách. Když přijedete prostě na místo, kde bude 100 žen, který byly znásilňovaný, tak vlastně malému množství můžete tady ten lék nabídnout, protože některý byly znásilňovaný měsíc, některý jsou ve stavu, že vám neřeknou vůbec nic, některý budou strašně poraněný prostě. Takže my tam dovalíme teď konečně těch 900 tablet přímo do Kyjeva a tam se vlastně domluvíme, jak budeme postupovat dál, ale hodně to bude taky o zdravotnickém materiálu, který je potřeba na ošetřování těch poranění. A tak, no, a i různých jako přístrojů, ultrazvuků do terénu a tak podobně. Neuvažoval jste nad tím, že byste to rozšířil, také se snažil oslovit nějaké gynekology české nebo zdravotníky z této oblasti a dovést je tam, poněvadž teďka opravdu o vás ve spojitosti se znásilním a pomoci znásilněným se mluví teďka nejvíce. Já nevím, jestli ho můžu jmenovat a tak asi radši zatím ne, ale jsem v kontaktu s přednostou jedné porodnické kliniky v Praze, který zcela nezávisle na nás jakoby tohle chtěl přesně. Chtěl by jako postavit tým a odjet na Ukrajinu, ošetřovat ty ženy. A je to profesor, gynekolog, porodník, úžasný doktor a on jezdí na mise i jako dlouhodobě prostě do Afriky, do Gruzie. Takže to tam budeme v neděli taky domlouvat. No. Váš status také pomohl rozšířit hnutí pro život, které napsalo, že mnohem hodnější by bylo kondomy a pepřové spreje. No, a houkadla. No. Co vám běželo hlavou, když jste tohle četl? Já vůbec nic, mě tam někdo tagnul, tak jsem si to přečet, napsal jsem večkočej do zdi a tím to pro mě jako skončilo. Ale moc bych chtěl poděkovat tomuhle mizernému hnutí, protože myslím, že nám pomohli sebrat tak 500 000 možná. Takže moc děkujem. Nejsou jediní, kdo vás nějakým způsobem kritizovali na vaší stránce facebookové, se občas objeví nějaký komentář, vy na ně docela tvrdě reagujete. Berete si to nějak osobně? Vůbec, já mám jako na svém profilu fantastický klid. Já myslím, že za celou válku tam přišli tak asi 3 tady ty pitomci dostali banána a jako mě se to, já tam mám úplný klid prostě. Stále sledujete pořad Blesk podcast, kterým vás provází Jiří Marek a se mnou je zde bývalý záchranář Vít Samek, který teďka organizuje cesty na Ukrajinu nebo na hranice Ukrajiny a pomáhá místním lidem zasaženým válkou. Jak jsem zmiňoval, 9 cest, první jste absolvovali tak docela narychlo, ale postupně se to nějakým způsobem profesionalizovalo. I když vy o tom říkáte pořád, že to je punková akce, označujete to Kyseláč, tak proč zrovna Kyseláč? A je pravda, že jste se profesionalizovali? Kyseláč se jmenuje, protože prostě jedna z prvních plateb na ten můj netransparentní účet od našeho kamaráda měla v poznámce operace Kyseláč. A to je pivní styl a já a Martin Pánek ho milujeme a Václav Hnátek je tolerantní, takže se jmenujeme operace Kyseláč, prostě je to jenom vtip. A jako on je to furt punk, my prostě nejsme člověk v tísni, děláme to vlastně poprvé, ale myslím, že jsme docela efektivní a ta naše profesionalizace jako tkví hlavně v tom, že jsme si teda konečně pořídili transparentní účet, který může každý sledovat, jsou odkazy na mém profilu. A spoustu věcí jsme se jako naučili cestou
a spousta lidí nám pomáhá, rozumíte, my jsme vezli 6 válečných uprchlíků, byly to 2 rodiny, napsali jsme na Facebook, že potřebujeme, že budeme o půlnoci v Praze, potřebujeme ubytovat, bylo to odbavené za 26 minut asi prostě. Mm-hmm. Takže jako moc děkuju všem svým followerům na Facebooku, protože opravdu fungují neuvěřitelně. Mm. Vy jezdíte také do města Stakčín, kde máte kontakt starostu Miro Bobera. Mm-hmm. Tak čím se vám, či vás tak zaujal tento starosta? No, on je prostě úplně úžasný, jakože on má svůj full-time job, prostě starosta Stakčína, teď má ještě druhý full-time job, protože tam má válku. A on se zná, jsou kamarádi se starostou obce Veliký Brezny, což je jaksi z druhé strany prostě hranice. A posílá mu tam tu pomoc přímo jemu, kamionama ukrajinskýma. A co se ke mně dostaje zprávy, tak ta pomoc, která doputuje do Veliký Brezny, tak potom putuje po celé Ukrajině, například i do Charkova, která jako to potřebuje jak prase drbání. Takže prostě nás ten chlap úplně oslovil, ne? Takový jako skromný zábavný chlap. Říkáte, putuje dále do Charkova. Máte představu, kam všude se teda dostane ta vaše pomoc? Píšu vám třeba lidé z toho místa? To já vůbec jako netuším. Já vím, že prostě několik tun jsme toho složili ve Stakčíně a to všechno skončilo ve Velkým Brezným a Velký Brezný to prostě šéfuje dál. Kdo další tam vozí tu pomoc? Bavíte se s jinými lidmi? Prostě všichni. Všichni, jako to jedete po jednice, přijede vás španělská dodávka, pak přijedete německou dodávku, francouzskou dodávku, všichni na sobě mají nějaký refugees welcome nebo něco takového. Když jsme byli v Přemýšli, tak tam prostě na parkovišti jsme viděli jako opravdu auta úplně z celé Evropy, tam prostě jezdí úplně všichni. Hmm. 7. cestu jste absolvoval na konci března, kdy jste jel klasicky na Slovensko, kde jste chtěl nabrat další uprchlíky, převést je do Česka, ale v tu dobu už začal tady tu přepravu organizovat stát a vy jste tak jako nezřetelně na to trošku nadával. Tak jak to bylo zorganizováno? Co bylo špatně? Já prostě nemám rád centralizaci, nemám moc rád stát a to, co jsem tam psal, tak to byly opravdu jako autentický slova Slováků, kterými běžných Slováků, kterými tohle říkali, no, prostě vzal to do rukou stát a najednou se to celý jako vlastně strašně zadrhlo, strašně zpomalilo, hrozně neefektivnilo. A ještě říkali ty Slováci, s kterýma jsem se o tom bavil, že to je paradox, protože 3 týdny dozadu to fungovalo skvěle. A těch uprchlíků bylo mnohem víc a potom do toho vstoupil stát ve chvíli, kdy už ta uprchlická vlna vlastně jako opadala a prostě je to celý nepružný hrozně, no. To je bytostná součást centralizace je nepružnost prostě. Já vás ještě s dovolením ocituji, tohle jste napsal, situace na maďarské straně není klidná, ona není žádná. Slovy ani jeden zádrhel, srocení lidu, žádná centra, žádní migranti, jakkoliv hranici překračují a to v počtech, které jsou v těchto dnech bohužel běžné. Já jsem nepochopil, jak to myslíte. No já jsem přejel tu hranici a tam prostě je úplný klid, tam nejsou žádný centra, žádní uprchlíci. Prostě jako to, co vidíte v Polsku, to, co vidíte na Slovensku, tak já jsem prostě v Maďarsku na tom přechodu, kde jsem byl, neviděl. A nevím, čím to je. Jediné, co mě napadlo, že ten plesnivý Orbán prostě hrozně moc nechce fotky ukrajinských uprchlíků na maďarských hranicích a tak to prostě zorganizovali tak, aby opravdu jako je rovnou někam odvezli. Ale jako to je jenom můj nápad, jako to mě jenom tak napadlo. Prostě, jako nevím, proč to tak je, no. Když jsme stále u těch hraničních míst, tak se zeptám na Polsko. Vy jste zmiňoval Přemýšl, kde jste viděl, že opravdu pomáhá celý svět. Mě třeba zaujala ta britská patrola, která tam jako... Ty byly skvělý. A čím byly skvělý? No, protože kolíci, jako přijedete do mediky úplně k hranicím a tam se prostě skontaktíte s Britama a zjistíte, že jich je tam asi 20 nebo 30, jako... Teď tomu největšímu z nich, co se jmenoval Simon, tak jsme řekli, že jsme to jako přivezli 2 auta pomoci a jestli mu to můžeme nějak předat. A on říkal, jasně, tak mi to pojďte ukázat. A šli jsme asi 30 metrů k autu a jeho zastavili 4 lidi cestou, Poláci, Ukrajinci, on to prostě všechno tam s nima vybavil, všechny problémy zařídil. Jako byli neuvěřitelní. Předali jsme jim spoustu piv od 2 kohoutů a z pivovaru Matuška, tak měl velkou radost. Jak jsem zmiňoval, také jste převáželi spoustu uprchlíků. Jak ti to lidé se k vám dostali a utkvěl vám nějaký třeba v paměti jeho příběh? Dostali se k nám jako velmi různě. Ty úplně první 3, to bylo prostě 4. den války, takže tam to nebylo zorganizované vůbec nijak.
Tak jsme se prostě zeptali tří žen, co tam seděli na kufrech, jestli nepotřebují odvízt do Prahy, tak říkali, že jo. A potom to tam vzala v Uble do rukou nějaká česká dobrovolnická skupina, která párovala řidiče s uprchlíkama. Některý jsme přivezli přímo z Ukrajiny, jednoho profesora z Lvova, to mi napsala nějaká paní, kterou neznám, jestli bych ho nemohl vyzvednout. Dvě uprchlice z Charkova, který se dokázali dostat do Mariupolu, tak teda ježišmarja, co to říkám, do Mukačeva. Tak my jsme shodou okolností byli v ruských polích, takže když jsme se vraceli, tak jsme v Mukačevu nabrali. A v té Přemyšli tam je Tesco, který je změněný na uprchlícký centrum a funguje to tam přesně jako v té Uble, to znamená, je tam stan, kde se zaregistrujete jako řidič, dáte jim občanku, techničák, oni si vás vyplnějí. Pak jdete do toho Teska, tam nahlásíte, kam můžete jet, kolik máte míst v autech a oni vás prostě propojí s někým, kdo potřebuje, taky tam. Ty dvě uprchlice z Charkova, které jste zmiňoval, bylo to už v té době, kdy obléhali Charkov a bombardovali. A popisovali vám, jak se odtamtud dostali? Myslím, že jim to do toho Mukačeva prostě trvalo třeba jako 30 hodin nebo něco takového. A naprosto většinu času trávili ve sklepě s ostatníma rodinama a pak vždycky vybrali jednoho statečního, ten vběh do nějakého bytu, tam prostě rychle něco uvařil, odnes to asi do sklepa. Jako, už jsem zaznamenal některý lidi, že se jim nelíbí, že se to srovnává s druhou světovou válkou. Já nevím, s čím to jako srovnávat jiným. Ten rozsah je jako tady od druhé světové války, tady takováhle válka nebyla prostě. Jako už zase tady je velký stát, vedený fašistickým zmrdem, který prostě napadá svoje sousedy. Já nevím, jako, jak to nesrovnávat spíš s druhou světovou válkou. A mimochodem, kdyby byl Hitler zastaven na začátku, tak možná nemuselo 6 milionů lidí židů vyletět komínem. Jako je potřeba zastavit to na Ukrajině, to je to zlo. Říkáte, že někdo navařil, pak běhl zpátky do sklepa. Jak se teda těm dvěm ženám dokázalo dostat z toho Charkova? Já jako přesně nevím, ale to je jako ten profesor, kterýho jsem vůbec z Lvova, tak ten se tam dostal z Kyjeva a to bylo taky jako dramatický zprávy, prostě, že v noci psal, že se pokusí za rozbřesku hned opustit Kyjev a že jeho čtvrť je bombardovaná, že to je těžký. Pak se mu to ve 4 ráno jako podařilo, jako nevím přesně jak, no, prostě jako proběhnete městem, doběhnete na nádraží prostě a tam skočíte do nějakého vlaku a odjedete. Prostě. Jak se změnili ti uprchlíci? Dokážete to popsat toho prvního výjezdu po ten poslední devátý? Jak se změnili? Nějak, to jsou furt úplně stejný lidi, to jsou prostě úplně normální stejný lidi, přesně jako my. Ne, já myslel v tom smyslu, jestli třeba utíkají ze vzdálenějších míst, jestli třeba mají méně věcí, jestli jsou více tady psychicky zdevastovaní. To je hrozně různý, ono taky záleží, odkud ty lidi jsou. Jo, vezli jsme lidi, kteří prostě opustili Zakarpatí, tak ty měli jakoby normálně zabaleno, jako nechali tam pro boha svoje životy, baráky, všechno tam nechali. Ale měli prostě třeba jako obrovský kufr. A zrovna ty dvě dámy z Charkova teda měli, myslím, tak baťůžek a 3 gelitky. To je smutný. Ještě jsem teď právě zaznamenal někde na sítích, že ty uprchlíci, který se sem budou valit teď vlastně z těch osvobozených východních území, takže to bude jako peklo, protože ty tam dostávali zabrat prostě měsíc a půl, že? Kuse. Neuvažoval jste také nad tím, že by vy jste sloužil na Ukrajině jako bývalý zdravotník? Mně to napadlo. Ona ukrajinská ambasáda asi třetí, čtvrtý den války zveřejnila, že potřebují prostě paramediky, sestry, doktory, kohokoliv. A odkaz na nějaký web, kde se můžete zaregistrovat, ale jako velmi rychle se to vlastně znefunkčnilo, ten web přestal fungovat. A co se ke mně dostávalo informace, tak Ukrajina nemá úplně zásadní problém s personálem, spíš s materiálem. To za prvý. A za druhý, jako jo, říkal jsem si, že bych jel do Kyjeva. Už asi před 2-3 týdnama jsme si říkali s kamarádem mým, co je výborná sestra, že bychom tam odjeli, ale já myslím, že to prostě Ukrajina jako vlastně nepotřebuje. Já jsem jako napsal, jsem jel na ukrajinskou ambasádu, ale rozumím tomu, že mi neodepsali, jo? Protože prostě dobrý den, my jsme dvě ségry a chceme dělat do Kyjeva, tak jako oni řeší úplně jiné věci, takže chápu, že mi nikdo neodepsal. Ale jako je to furt ve hře, no? Je to furt ve hře, uvidíme. Plánujete také další cesty na Ukrajinu? Co tam povezete? No rozhodně, teď v pátek jedem, pojedem do Kyjeva, tam prostě to pořádně skontaktíme s těma organizacema.
A těch peněz je prostě tolik, že tam budeme jezdit, dokud nedojdou. No. Nebojíte se jet do Kyjeva, který ještě přednedávnem byl obklíčený? Ani ne. Opravdu ne. Já moc děkuju, že jste byl hostem pořadu Blesk Podcast. Byl bývalý záchranář, také spisovatel a řekněme i moderátor Vícamek. Děkuju. Děkuju. A vám děkuji, že jste nás dosledovali, doposlouchali a těším se u dalšího dílu pořadu Blesk Podcast.